Máš rád kartičkový hry? Tohle frčím, ale hrával jsem Pokémony jako malý. Dáme mravence? Dáme mravence, dáme mravence. Tak poděle. Víš? Mhm. Prima Cool uvádí herní pořad Replay. Dneska si dáme partičku Gwentu, naučíme se vyrábět zlato a dozvíme se víc o hubení škůdců. Zdravím, dámy a pánové, hráči a hráčky, vítejte u pořadu Replay. Dnes to máme takhle karetní, speciální, takže koukneme na nový Gwent, přídavek do Gwentu, koukneme na Card Shark a dáme si top 5 single karetních her. A nejdřív novinky. Nejnovější patch přidal do čtvrtých The Sims nejen možnost určit sexuální orientaci simíku, ale omylem z nich taky udělal fandy incestu. A část z nich zabil bugem urychlujícím stárnutí. Ups. The Lord of the Rings Gollum se po nezrovna nadšeném ohlasu hráčů na první gameplay trailer odkládá na neurčito. To víte, chytit a ostříhat tuhle hrůzu bude nějakou dobu trvat. Milášku. Get to higher ground. Remakeu Star Wars Knights of the Old Republic se pak nejspíš taky jen tak nedočkáme. Tady jsou ale údajně na vině problémy ve studiu Aspyr, které je za jeho vývoj odpovědné. A ne, Yodu dělat nebudu. They must be stopped. Jo, a Goat Simulator 3 by měla rozpoutat chaos na počítačích i next-gen konzolích 17. listopadu. Ano, tuhle novinku jsme sem dali výhradně proto, abyste si mohli užít nový trailer. Nemáte zač? Aktuální recenze, témata, exkluzivní obsah, pravidelné soutěže o skvělé ceny a denně aktualizovaný web. Sledujte Replay v pondělí večer nebo v sobotu dopoledne na Prima Cool. www.replaytv.cz. Hrajte s námi! JX2V2K Yip, vítěz E-League Major z roku 2018 a legenda severoamerického Counter-Strikeu, si dává pauzu od soutěžního hraní. Bývalý reprezentant Cloud9 bude nově streamerem pod organizací Evil Geniuses. Jeho zaměření budou především populární FPS tituly, konkrétně CSGO a Valorant. Ve své kariéře dosáhl StuV2K na nespočet úspěchů. Kromě Majoru pozvedl nad hlavu také trofej pro vítěze SL Koron a s týmem Liquid získal IEM Grand Slam. Česká Valorant scéna slaví alespoň částečný úspěch. Enterprise úspěšně zvládli baráž Evropské ligy VRL Surge a udrželi se tak mezi širší evropskou špičkou. V náročné VO5 sérii, která došla až do páté mapy, přehráli Elite Kosher Bananas. Enterprise při svém debutu v lize zprvu váleli, ale ve druhé polovině základní části ztratili dobrou pozici a nakonec skončili až sedmí, což znamenalo nejistotu účasti v příští sezóně. Ale ten rozhodující zápas nakonec zvládli. Dla Elite Kosher Bananas, ale Spike už je rozbrojony, Shanty už je martvý. Misfits Gaming, jedna z největších organizací na evropské scéně League of Legends, už nadále nebude součástí LEC. Novým celkem v nejvyšší evropské soutěži bude od roku 2023 tým Heretics, jenž momentálně působí ve španělské regionální lize. Podle neoficiálních informací měl tým Heretics zaplatit za místo v LEC přes 1 miliardu korun. Nejistá budoucnost ale čeká Matouše Neon Jakubíčka, slovenské ADC, které momentálně obléká dres Misfits a příští rok tak bude muset změnit angažmá, pokud chce pokračovat mezi elitou. Speciální letní hra o přežití s názvem Big Shock Wreckfest má za sebou velké finále. Čtvrtý závodní večer přinesl nečekané drama, kdy o vítězi nedokázali rozhodnout body. Pozvání na finálový večer přijal Atyshow a vůbec se v řadě výzev nestratil. V
osmičce na Mad Men stadionu dokonce dojel na parádním druhém místě a stal se tak nejlepším VIP hostem soutěže. K tomu mu ale samozřejmě pomohla i obří dávka štěstí. 22 statečných muselo bojovat o plechy, například i v Crash Canyonu, kde auta jezdila skoro proti sobě, tedy někdy úplně proti sobě. Nechybělo ani pořádné Destruction Derby à la Vrecanado. Školní autobusy tentokrát vypadly mezi prvními, ale našly se jiné parádní kousky. O Xbox Series X bojovala dvojice Radek Ryu a Jarek. Měli to ale tak těsné, že nerozhodli ani poslední sekačky, ve kterých oba vypadly hodně brzy. Po 7 závodech měli dokonce stejně bodů a o Radkově vítězství rozhodl čistě jen větší počet výher. Tak těsné to nikdo nečekal. Gratulujeme! Já jsem hrál docela dobrou kartičkovou hru, ale měl to úplně zbytečný open world kolem toho. Čiže jsi hrál Zaklínače, ne? Jo, co, tak se to jmenovalo, tak se to jmenovalo. No a myslím si, že každý RPGčko si jako zaslouží svoji kartičkovou hru. No, já jsem úplně nepochopil Caravan z Fallout New Vegas, takže úplně to necítím. A co třeba Pazak z Kotoru? A, tak ten neznám, to mohl bys mi to vysvětlit? Taky ne. Their bodies imbued with the very essence of the beasts they would vanquish. Yet, for this, Alzur and Liliana needed to deepen their. Každý svět má jména, po jejichž vyslovení lidem vstávají hrůzou vlasy na hlavě. V univerzu Bílého vlka pak obyvatelstvo nerado vzpomíná na mága Alzura, jednoho ze stvořitelů zaklínačských mutací. Pro nás ostatní je tu ale samostatné roguelike rozšíření karetní hry Gwent jménem Rogue Mage, ve kterém tohohle pána doprovodíme při jeho putování za dokonalými mutageny. When you chase the dream for so long, it's easy to lose sight of the principles that guided us in the first place. Na první pohled tenhle kousek pro jednoho hráče připomíná parádní Thronebreaker do Witcher Tales. Hlavním rozdílem je to, že před vás vývojáři tentokrát postaví náhodně zaplněný svět, který je stejně předvídatelný jako karty Trolího krále. Nikdy zkrátka nevíte, nač na svých cestách po interaktivní mapě narazíte. Nemusíte se tak bát, že byste čelili pořád stejným výzvám a hrozbám, jako v případě jeho předchůdce. Tady na vás čeká vždycky nějaký nový sok s jedinečnými schopnostmi. Jednou je to šílený alchymista, jinde zase děsivý přízrak. Či bludný rytíř s armádou poskoků. Jelikož se jedná primárně o karetní hru, tak všechny souboje probíhají hezky na stole, kde vítězí ten, kdo má na konci nejvyšší hodnotu součtu všech vynesených karet. Alzur má však jakožto správný mák vedle jednoho ze tří balíčků, které v průběhu tažení formuje, k dispozici taky zaříkadla představující prvek schopný změnit situaci ve váš prospěch. Magie si ovšem žádá k aplikaci těžce získatelnou energii. Nelze s ní tím pádem plýtvat a její využití je třeba dobře naplánovat. Díky přítomnosti kouzel je Gwent Rogue Mage zajímavým a především cenově přístupným přírůstkem v rámci série. Stejně jako v případě předchozího solo dobrodružství jde navíc o nadmíru vydařenou karetní hru, která však více než na příběh, nové karty a celkové inovace sází na vysokou znovuhratelnost. O tu se tu stará víc než solidní zástup protivníků, které jednoduše chcete porazit. A teď nás omluvte. Další vyzývatel už čeká a my musíme ještě před partičkou poladit balíček. Rush! Právě vychází krásný remaster Sonica. A co ty máš radši, jako Sonica nebo Mária? Nedáš radši Gwent? Už postý deska žádnej Gwent nedám, nemáme ani kartičky. Když jste Sega a neumíte udělat novou kvalitní hru s Ježkem Sonicem, máte v podstatě dvě možnosti. Buď to ji necháte udělat fanoušky, což je sice risk, ale pořád výrazně menší, než kdybyste se do toho pouštěli sami. No a nebo vezmete 4 starší hry a spojíte je do jedné kompilace. Aby se neřeklo, mírně upravíte grafiku, přidáte moderní poměr stran, pár animaček, bonusů a módů, do názvu hodíte Origins, protože to frčí,
a budete doufat, že nostalgie ve spojení s 30. výročím značky vám vydělá na novou jachtu. Celé to má ovšem jeden dosti zásadní háček. Vydavatel za to chce 40 euro. V základní verzi bez bonusů. Ty jsou samozřejmě za příplatek. Vymazlená Sonic Mania vás vyjde na polovinu. Sega! Jasně, je to pořád starý a tudíž dobrý Sonic. Navíc doplněný o pár drobných, nicméně velice příjemných vylepšení. A pokud chcete zavzpomínat na staré dobré časy, lepší možnost stejně nenajdete. Aspoň si ale počkejte na slevu. Pořádnou. Dějiny píše vítěz, což platilo v 18. století stejně jako dnes. Ve Francii do toho času byli Ludvíci, jejichž vláda se označuje jako Velké století. Jenže věci by se nikdy neudály, jak je známe, kdyby se v pozadí nemastil Karban jako starý kardan. A Card Shark vám o tom podá detailní svědectví. Mohl to být den jako kterýkoliv jiný, kdyby se osud němého slouhy nespojil s hrabětem Saint-Germainem. Tím okamžikem se rozjel tobogán pletich, intrik a konspirací, na jejichž konci je boj o místa nejvyšší. Originální adventura s krásnou ruční stylizací postupně představí mnoho historických postav a převypráví dějiny tak, jak je nejspíš neznáte. Zároveň vás ale vtáhne do tajů karetních triků a švindlů, kvůli kterým se i zabijí. Učení mistrů rychlých rukou a ještě rychlejších očí je hlavní herní náplní. Jde o zbraň v bojích u prostřeného stolu. Jde o argument k vytěžení důležitých informací. Co Comtesa zvládla přes vyžehlené ložní prádlo, to vy zvládnete partičkou karet a pár zlaťáky. S přibývající herní dobou se komplikují i fígle a vy se vsaďte, že se při hraní pěkně zapotíte. A i když by hratelnost mohla stát i na něčem jiném než na historickém hazardu, odcházíme od stolu spokojení. Málo kdy se dějepis spojí s černotou první ligy, aby vyprávěl poutavý a originální příběh z dob, o nichž jsme slyšeli, ale nikdy je nezažili. Michale, jsi opět tady a přinesi nám nějaký Res Arcana. Co to sakra je? Res Arcana je karetní hra. Vyšla v loňském roce, takže není úplně nejnovější, ale před pár týdny pro ní vyšly dvě rozšíření, takže tady mám takovej kompletní balík Res Arcany. Je to karetní hra, ve které se hráči stanou mágy, věžci, krotiteli magických zvířat, draků a podobně. A snaží se prostřednictvím vlastně hraní, vykládání karet a manipulací tady se zdroji nazbírat 10 vítězných bodů. Potom to rozšíření trošku modifikuje ty vítězné body, ale v základu je to 10 vítězných bodů. To, co vlastně tady máme na tom stole, tak za prvý, každý hráč má nějakého svého mága, potom má svých 8 karet, se kterými vstupuje do hry. Tam je takový zajímavý prvek, že pokud tu hru hrajou nováčci, tak si prostě zamíchají karty, rozdají si karty a s nima hrajou, ale pro zkušenější hráče tam probíhá takzvaný draft. To znamená, že oni vlastně dostanou nějaký karty do ruky, podívají se na ně, jednu si vyberou, pošlou hráči po levici, takhle vlastně proběhnou dvě kolečka, nadraftujou si karty a snaží se vlastně, aby ty karty, které si nabrali, měly nějakou synergii. Vlastně si před začátkem hry tak trochu postaví ten svůj hrací balíček. Potom tady máme místa moci, ty jsou hrozně důležitý, protože přesně se hlavně generují vítězní body, jsou tady nějaký monumenty, pak jsou tady takový artefakty, přes který se získávají nějaký benefity a to je v kostce vlastně jakoby všechno. Pak tady máme samozřejmě nějaké ty zdroje. Jak dlouho trvá takováhle jedna hra? Záleží hodně na počtu hráčů. Ta hra se dá hrát ve dvou, ve třech, ve čtyřech s rozšířeními v 5 hráčích. Může se to vyšplhat klidně na hodinku. Jako ono to sice nevypadá, ale není to úplně jako malá, rychlá hra. Samozřejmě zkušenější hráči, kteří už mají naštěný trochu ty svoje karty, ví jak v tom chodit, tak tu herní dobu můžou trošku snížit. A já si myslím, že i ve dvou hráčích se budeme pohybovat kolem 20 minut, půl hodinky. Jak moc třeba do toho vstupuje jako RNG, jako náhoda? Dá se to jako nějakým způsobem jako ovlivňovat? Samozřejmě je to karetní hra, ve které máš nějaký ten balíček a ty karty si bereš, na začátku máš 3,
může s nima u určitých těch povolání těch mágů s nimi můžeš jako manipulovat, ale v základu to, co od začátku hry těch 8 karet, co máš v ruce, si už se naděláš. A pokud tady hraješ tou formou nováčkovskou, kdy si ty karty ani jakoby nedraftuješ, že nemáš možnost tam vytvořit nějaký ty synergie, tak ti tam vlastně můžou přijít úplně jako nesmyslný kombinace, přesně, který v té hře vůbec nevyužiješ, jo, a pak je to hra úplně jako na náhodu, jo, prostě nějak to vyjde, nějak to přijde. Celou dobu vlastně jako táhne, vlastně už to nemáš jak vrátit. Celou dobu. Jo, ten mechanika toho draftu je tam naprosto jakoby kruciální pro to, aby ta hra dávala plně smysl, aby si to ty hráči užili. No, na to naučení samozřejmě dobrý, že se naučíš pravidla a tak, ale jinak s tím draftem je to vlastně nutný hrát. Res Arcana je po přidání obou jejich rozšíření v podstatě dokonalá karetní hra, plná taktizování, kde žádné dvě partie nejsou nikdy úplně stejné. Naučíte se ji rychle a propadnete ji ještě rychleji. Jejím největším plusem je bez debat neskutečná variabilita. Za jediný mínus by pak šlo označit vyšší cenu samotných rozšíření oproti základní hře, za kterou ale může situace na trhu, a ne výrobce. Já jsem možná na začátku trochu kecal, já nejsem moc na ty kartičkové hry. Občas prostě v nějakých, já nevím, strategiích, RPGčkách jsou nějaký bonusové kartičky, které si prostě aktivuje speciální schopnosti, ale to je tak jako u mě maximum. Ty taky nejseš moc na kartičkové hry, ale předpokládám, že jsi hrál víc takovýchhle právě, kde máš nějaký bonusové kartičky. Co třeba máš rád? Hele, to... Já jsem třeba v poslední době hrál Inscription, což bylo vlastně bylo kartičkový, ale bylo kolem toho spousta jako dalších puzzlů a mělo to nějaký docela zajímavý narrativ. Bavila mě teda ta první část, ono potom od té druhé části se to výrazně změnilo jako esteticky a trošku to ztratilo to kouzlo. Ale jinak jsem jako víceméně jako na stejný hodě jako ty, no. Já úplně jako to nefušu do toho a úplně nemám rád, když třeba v taktických RPGčkách se občas některé mechanismy právě vyměnil za kartičky, vlastně celý ten RNG prvek je vlastně jenom kartičkový. A to mě úplně jako moc neba, jo, ale jako dokážu chápat, že lidi mají třeba rádi Slay the Spire a podobně. Máte rádi karetní hry, ale vaši kamarádi neradi opouštějí svá herní doupata a nechat se drtit online od cizích lidí, kteří mají až moc volného času nebo peněz, se vám nechce? Máme pro vás řešení. 5 nejlepších titulů pro jednoho hráče, kde mají kartičky hlavní roli. Takže sejmout a jdeme na to. Solitaire je legenda a pravděpodobně i jedna z nejhranějších her vůbec. Jen těžko byste hledali jinou digitální karetku, kterou hrálo tolik lidí a proklínalo tolik zaměstnavatelů a učitelů. Jste fandové Zaklínače? Tak to byste si neměli nechat ujít Thronebreaker The Witcher Tales. Se svou z karet složenou armádou tu budete porážet nepřátele, lovit monstra, řešit nejrůznější hádanky a činit těžká rozhodnutí. To všechno v nádherném audiovizuálním kabátku. No, neberte to za ty orény. Roguelike Inscription na první pohled vypadá jako totální šílenost. Divná grafika, kartičky s mluvícími zvířátky, šílení protihráči. Není moc oč stát, co? Jenže tohle je jedna z těch her, které opravdu nelze soudit podle trailerů. Patří totiž mezi nejvýraznější tituly minulého roku a je jedním slovem výborná. Přesně pro hry jako je tahle máme tak rádi indie scénu. A pak je tu Griftlands, jedna z nejkomplexnějších roguelike karetních her na trhu. Jeho základním kamenem je budování složitých vztahů. Eliminací případného protivníka toho vyřešíte opravdu jen málo. Většinou ji akorát rozmícháte sérií událostí, které nakonec povedou k vašemu pádu. Karty jsou zde užívány při všech situacích. Se svým balíčkem pracujete nejen při bitvách, ale také během vyjednávání se zástupci různých ras a frakcí. Jednoduše řečeno, originální kousek, který je škoda minout. Hmm.
Nakonec ale první místo našeho žebříčku obsadilo Slay the Spire. Tahle vlastně docela nenápadná indie pecka totiž dokázala namíchat dokonalý balíček roguelite prvků, soubojového systému a čtveřice unikátních postav a jejich karet. Výsledkem je smrtící mariáš, ke kterému se budete vracet zas a znova, dokud se nenaučíte všechny jeho fígle. Každý střet je tu výzva a každý pokus o to dostat se na vrchol věže je unikátní. Hledáte opravdovou výzvu pro ty nejzkušenější karbaníky? Tak to si tuhle hru musíte zahrát. Tak co? Souhlasíte s námi nebo raději mastíte jiné karty? Dejte nám vědět na našich sociálních sítích, která je vaše nejoblíbenější digitální karetní hra pro jednoho hráče. Máme tady Starship Troopers Terran Command, což je RTS-ko nový. A mě zajímalo, jaký máš vztah k filmu. Tak film to je taková klasika, že jo, krásná béčková. Ale hodně lidí to neví, že to je podle knížky. No to vím, ale já jsem ji nikdy nečet. No ne, ta knížka samotná je, jako není moc dobrá ve skutečnosti. Ono, ten film je totiž i parodie na tu knížku. On v podstatě režisér se snažil jako zachytit, jak stupidní je ta filozofie té knížky a ta představa toho světa a právě to sparodovat. Čehož máme tohle tady jako kultovní, úžasný béčkový film. Jako parodie to je, no, hlavně ty další díly teda, no. To stále je dost jako... No, tak ty jsou špatný. Sledujete federální síť. Invaze na Klendatu se šeredně zvrhla. To, co zpočátku vypadalo jako snadné a rychlé vítězství, se ještě rychleji proměnilo v masakr. Chcete vědět víc? Ano, mluvíme na vás, civilisté. Hvězdná pěchota potřebuje schopné velitele. Staňte se v taktické strategii Starship Troopers Terran Command jedním z nich a rozhodujte svými volbami o osudu tisíců v první linii. Konejte svou povinnost. For the first time in the unit, you did well, Cortez. Vaším působištěm bude důlní svět Kvalažha, se kterým mají brouci velké plány. A je pouze na vás, zda jim je překazíte. Základní myšlenka misí stojí na tradičním RTS konceptu bez systému budování základny. Hra před vás pouze staví jednotky, s nimiž se pouštíte do boje proti masivní přesile. Dalo by se říct, že téměř nekonečným zástupům, kde početní výhodu rozhodně nemáte. Umělá inteligence tu zkrátka hraje na kvantitu. Jedinou možností, jak proti přívalu nepřátel obstát, je taktický přístup v maximální míře. Správně zvolený postup je tu pro přežití zásadní, protože broukům stačí dostat se na dosah a už startují jatka, tedy minimálně jejich válečníci. Těm se dá ale bránit relativně snadno. Hmyz se však nevyskytuje pouze v jedné variantě. Krom kontaktních monster vás budou nahánět i jejich kyselinu plivající kamarádi. Nezdolní tanci, obránci hnízda nebo plazmu vyscelující giganti. Prioritou všech broučích bojovníků je eliminace lidského druhu a především ochrana hnízd. Ta generují vlny až do momentu, než se vyčerpají, načež do nich lze poslat jednotku, která je vyčistí. To se ovšem lehko řekne, jenže hůz udělá. Abyste stálou produkci protivníků zastavili, musíte efektivně kombinovat své vojáky, pořádat výpady na nepřátelské území, dočasně budovat kulometné věže a samozřejmě taky nasadit těžkou techniku v podobě kráčejících ocelových kolosů. Ani sebelepší sestava vám nicméně nepomůže ustát nedostatek taktického myšlení. To je totiž základním kamenem úspěchu a my to vítáme, protože už bylo dost jednoduchých projektů. Starship Troopers Terran Command je ve své podstatě dobrou strategií, která věrně přenáší broučí filmovou sérii do světa her. V praxi to znamená, že vám nabídne béčkovou hru s béčkovým příběhem, postaveným na pěkných filmečcích. Boj s nekonečnými zástupy nepřátel a taktický přístup. Na první pohled nadprůměrná strategie, jen to tady podepište a už fasujete důstojnické frčky. Bohužel vám v těch lákavých náborových videích nikdo neřekne, že se budete muset potýkat i s horší optimalizací,
kratší herní dobou a především řadou technických bugů, za což vaši hoši občas zaplatí životem. Ale tak, nikdo přece nechce žít věčně, no ne? Chcete mít vždycky přehled o tom, kdy vysíláme, jaké zrovna máme soutěže, aktuálních novinkách z herního světa, na něco se nás zeptat nebo se jen pořádně zasmát? Začněte odebírat naše kanály na sociálních sítích a nic vám neunikne. Na Instagramu, Facebooku i na YouTube nás najdete pod jménem Replay herní pořad. Uvidíme se tam. Tenhle týden hrajeme opět ročních předplatných nového programu Alza Plus, které do soutěže věnoval náš hlavní sponzor, internetový obchod Alza.cz. Čekáte věčně na to, až budete mít v košíku dost položek, aby se vám vyplatilo si zásilku vůbec objednat? S touhle službou už nemusíte. Na všechna odběrná místa, Alza boxy a pobočky, díky ní budete mít dopravu zdarma. Až vám tedy příště dojdou baterky, Alza Plus vás jistí. A jak zní otázka pro tento týden? Ze kterého univerza pochází karetní hra Gwent? Pošlete SMS na číslo 906 06 13 ve tvaru RE mezera A, pokud si myslíte, že ze Zaklínače. A pošlete SMS ve tvaru RE mezera B, pokud si myslíte, že z Warcraftu. Každá správná SMS obdrží kupon na 150 korun od našeho partnera Alza.cz. Ale koukej, jak se moje kočky roztomilí, to vidíš, jak tady spinká hlava. Ale to si nech na příště. Příště totiž bude mít strej, kdyby hrál za digitální čiču, budeš hopsat s robotem a to bude cool. Takže se mějte krásně a hrajte s námi. Everybody know I'm on. You know when it click, click, do. Try to set the sentence, possibly a fear. Run, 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 run.